A na závěr si spolu dáme takovou klidnou půlhodinku restaurativní jógy. Mám tam připravených 6 pozic, myslím. Budeme k tomu potřebovat nějaké pomůcky. Ty pomůcky budou gauč, židle, doufám, že disponuješ těmahle věcma, a pak nějaký větší polštář. Může to být z gauče, může to být třeba víc polštářů z postele nebo smuchlaná peřina. Já mám třeba tuhle houbu v žábě, cokoliv, o co se budeš nějak moc pohodlně opřít. A já k tomu žádnou hudbu vkládat nebudu a budeme v nějakém tichu, ale rozumím tomu, že ticho úplný může být občas trochu ohlušující, takže pokud ti to tak bude příjemný, tak si pod to pust ještě nějaký podkres něčeho, co máš rád. A co k tomu ještě tak říct? Často můžeš na restaurativní józe slyšet, ať lidi, nebo ať jako zůstaneš v mírném nepohodlí, ať to jako překonáš a zvykáš si na to v tom zůstat. To dneska vůbec nebude naším cílem, protože tohle je relevantní pro lidi, kteří moc dobře vědí, kdy jsou v nepohodlí a zdráhají v momentě, kdy nějaký nastane. My naopak se musíme naučit ho poznat a pak na základě toho jednat. Takže já ti řeknu, nějak tě navedu do té pozice, budeme si to cvičit celou dobu spolu, aby si v tom nebyl sám, ale pak ti třeba dám nějaký příklad, jak by se ta pozice dala upravit, aby ti byla pohodlnější, ty to můžeš zkusit, a nebo pokud ucítíš jenom mírný diskomfort v jakýkoliv části těla nebo mysli, tak podle toho tu pozici uprav, jakkoliv uznáš za vhodný, klidně si ji úplně překopej. Tak jo. Já se přesunu do obýváku a můžeme jít na to. Tak, začneme Viparita Karani, ale zkusíme jít ještě o krok zpátky a dáme si ještě jednodušší verzi. Vem si židli anebo gauč, ten je většinou maličko nižší, takže by to mohlo být ještě trochu příjemnější. A jenom si natáhni nohy na něj a lehni si dolů. Tady v té pozici opravdu jako nemusíme nic. Necháme jenom chvilku tu krev stýct dolů do těla, uvolnit nohy. Tady si začneme v téhle úplně nenáročné pozici. Uvolníme se. Budeme myslet chvilku jenom na dýchání. Možná máme za sebou těžký den, anebo těžkou noc. Těžký ráno, Bůh ví. Potřebujeme se zase vrátit jenom trošku k sobě. Možná cítím, že mám nějakou část těla ještě trochu v napětí. Jak člověk zpomalí, tak to začne vnímat, takže možná se pokusím trošku aktivnější uvolnit ramena, obličejový svaly. Kdyby mi bylo nepohodlně za krkem, můžu hlavou jakkoliv zakroutit ze strany na stranu. Možná mírně vmáčknout bradu do krku.
klidně trošku zakývat pánví, zakroužit si nohama v kotnících. Zkusím najít tu nejméně bolestivou polohu. Oči můžu mít otevřený nebo zavřený celou dobu tady toho cvičení, jak to budu zrovna cítit. Natáhnu ruce nad hlavou, zakroužím si kotníkama, můžu pomalinku slést z té pozice. Přesunu se do další rovnou vleže, vezmu si jenom polštář. Klidně si vem nižší, než bys čekal. Stačí fakt jenom trošičku. Tohle bude dnešní záklon. A já si ten polštář dám pod pánev. A jenom si prostě zvednu tu pánev trošku. Trošku výš, než když bych jenom ležela na zemi. Trošku si tím otevřu hrudník. A tady zase stejně platí jako minulé, že jakýkoliv diskomfort, tak okamžitě řeším. A ty záklony nebo celkově ty otevřené hrudní pozice můžou být občas trochu stresující, protože působí trochu zranitelně, nebo my se cítíme trochu zranitelně v nich. Takže kdyby to bylo moc, můžeš si malička to klidně pokrčit nohy, nebo si naopak dát ještě další polštář pod hlavu a zvednout i tu, aby nebyla níž než to břicho. Najdi si nějakou pohodlnou pozici pro ruce. Nohy můžou být u sebe, anebo klidně úplně do široka. Jako vždycky zkouším dýchat tak, abych roztahovala celý ten hrudník a břicho do všech stran.
Pomalinku se nadechneme ještě trošku hloubš. Rozhýbem si ramena. Nohy postavíme na plosky, vytáhneme polštář a položíme pánev do země. Přes bok se zvedneme dozadu. Tak. Další pozice vyžaduje trošku přípravy a je strašně pohodlná. Já si tady k tomu vezmu tu žábu. A vezmu si k tomu ještě 2 polštáře, takový menší. Tak, už to bude dobře vidět. Zádama se opřu tak, abych byla malinko nakloněna směrem dozadu, takže můžeš nějak o gauč, ale bylo by fajn, abys měla ještě něco pod bedrama. A nohy si dám do takového toho klasického motýlka, takže plosky mám u sebe, ale aby to bylo pohodlné a já se nemusela nic držet, tak si podložím kolena. Takhle se do toho usadím. Ještě si dám možná něco pod hlavu, ať ji nemám zalomenou. A cítím úplně fakt miniaturní protažení v těch kyčlích. Když je to jenom trochu moc, klidně si tam dám ty polštáře 2 a mám ty nohy klidně v podstatě ty kolena u sebe. I kdyby to pořád bylo hodně, tak si je klidně dám trošku dál od těla. Zkouším tu pozici nohou, která mi bude nejvíc pohodlná. Dlaně můžu mít na kolenou, ale pokud mi není pohodlný mít ty ruce natažený, tak se uložím třeba na břicho. Můžu pozorovat, jak se mi zvedá s každým nádechem. Ještě víc uvolním ramena a spustím je od uší dolů. Zkusím si představit, jak s každým výdechem mi z hrudníku padá trochu tíhy pryč. A je o kousek lehčí a mně se trochu líp dýchá. Jako by to nedalo ani žádnou námahu.
Zavřeme nohy k sobě. Někam zahodíme všechny ty polštáře. Dáme si na chvilku jenom takový protipohyb, takže si lehnu na záda, kolena nechám pokrčený a kolena nechám, ať se dotýkají, ale plosky nohou nebo chodidla roztáhnu trošku dál od sebe a přenesu je na vnitřní hranu, takže jakoby udělám tu interní rotaci kyčlí. Teď jsme otvírali, tak ať to máme vyrovnaný, tak si uděláme ten protipohyb. Jenom na chviličku. Až to budeme cítit. Tak se vynesem zpátky do sedu. Já si to tady ještě trochu přeorganizuju. Dáme si ještě takovou kratší rotaci na jednu a na druhou stranu, úplně lehoulinkou, aby to nebylo nepohodlný. Tohle předám sem, ať je na mě dobře vidět. Doufám, že to bude takhle v pohodě. Opřu si takhle nějaký zase větší polštář o gauč. A sednu si jedním bokem, já začnu levým, můžeš se mnou směrem k tomu polštáři a nohy si pokrčím takhle, takže jsou jakoby vždycky pokrčený v pravém úhlu a levá noha se mi chodidlem dotýká pravýho kolene. Tohle může být trochu intenzivní, klidně můžu pak si tu pravou nohu dát trošku přes tu levou nebo zjistit za chviličku, jak mi to bude pohodlný. Opírám se levým bokem o ty polštáře a natočím se k tomu tak, abych se o ten polštář mohla opřít celým břichem. Možná můžu hlavu vytočit až úplně na druhou stranu, nebo to možná bude trochu moc. Tak si ji nechám směrem, stejně jako břicho. Kdykoliv bych tady cítila nějaký pnutí, nebo to bylo moc, tak si upravím pozici těch nohou. A udělám si tu rotaci jenom úplně něžnou. Možná, kdybych to chtěla úplně extra pohodlný, jenom si tady fakt tak odpočinout, tak se opřu jenom levým bokem o ten polštář. Nemusím tam jít až do té úplný, takže se opírám břichem. Najdi si, co ti zrovna dneska vyhovuje. Taky to každý den může být trošku jiný, občas to možná trochu cítíš. A další den chceš jenom ležet na zádech. Tak, pomalinku se zvedneme a jenom to obrátíme na druhou stranu. Takže teďka jsme pravým bokem směrem k tomu polštáři. Nohy máme zase pokrčený, takže pravou máme před sebou, levou do boku. A natočím se břichem. Pohodlně se položím.
je celý můj úkol pro teď. Jsme v půlce. Ještě minutu. Máme tohleto za sebou. Zase vrátíme, už nás čeká jenom úplně závěrečná pozice. Přeskládám zase obejvák. Vezmu si svoji žábu, si nějaký polštář. Kleknu si kolena široko od sebe, tady to si dám mezi nohy a udělám si takovej supported child pose. Jenom si obejmu ten polštář nebo žábu. Zakončím to tady tím předklonem velmi jemným. Nenatahuji ruce před sebe, ať mě netáhnou ramena. Můžu je mít u chodidel vzadu nebo jen tak vedle sebe položený, anebo si objímat ten polštář.
Pomalu se zvedneme. Prostě se můžeme na chviličku posadit zpříjmeně. Vrátit se zpátky mezi živý. Tvůj úkol bude dát si se mnou tady tu jednu časovanou lekci, jednou za týden, když na to najdeš čas. Chápu, že to zabere nějakou dobu, ale zkus být v tom trpělivý a jako opravdu si na to jednou týdně najít tu chvíli. A pak samozřejmě, kdyby tě nějaká z těch pozic bavila trochu víc, tak bude super, když si dáš před spaním třeba 1, 2, jenom na nějakou takovou dobu, aby tě to trošku možná uklidnilo. Aby ses trochu vrátil sám k sobě. Tak budu se těšit zase příště.